Nové výukové pracoviště oboru cukrář otevřelo gymnázium a střední odborná škola v Podbořanech. Studenti se tu budou v praxi učit vyrábět cukrářské výrobky. Tohle slouží pro žáky k přípravě nějakých korpusů a k pečení. Novou učebnu financovala škola z vlastních prostředků. Cukrárna stála zhruba 1 300 000 a vnitřní vybavení 600 000. Páteřní školu zřizuje Ústecký kraj. Hejtman po prohlídce školy provozovnu slavnostně otevřel. Musím ocenit, že vedení školy si na to dokázalo ušetřit, že si to udělalo z vlastních prostředků a já věřím, že se jim to časem aspoň částečně vrátí. Cukrárna není prvním takovým projektem. Podobně si škola dokázala najít prostředky i na specializovanou počítačem řízenou učebnu. Cukrářské výrobky studentů budou dostupné i pro obyvatele Podbořan, kteří si je budou moci koupit. To i trošku pomůže konkurenčnímu prostředí, protože opravdu těch kvalitních cukráren je velmi málo a měl jsem možnost ochutnat výrobky zdejších učňů nebo zdejších žáků a jsou výborné. První zákazníci ochutnají sladké dobroty hned po dokončení cukrárny v září letošního roku.